Já hraju hada. Hada. To je nostalgie. Jo, dotykáč. Ahoj, já jsem Steak a dneska jsem si pro vás připravil fakt hodně, ale hodně dobrou aplikaci. Jmenuje se Gamey a na českém trhu je teprve chvilku. Jedná se vlastně o to, že tahle aplikace je vlastně sociální síť plná her, který můžeš hrát, i když máš třeba jenom minutu čas, protože většina z nich je hodně krátkých a taky dost chytlavých. Vaše úspěchy i selhání můžete samozřejmě sdílet na klasických sociálních sítích, jako je například Facebook nebo Twitter, ale už tady dokážete vidět nejvyšší skóre vašich kamarádů. Na výběr tady máte arkády, pucle, skákačky, logické hry a mnoho dalších. A super věc na tomhle je ta, že tady jsou variace úplně kultovních her, jako je třeba Tetris, Had, Arkanoid nebo třeba Pong. Ne, ale ten Had je super, to je prostě nostalgie jak blázen. Hry můžou běžet v aplikaci nebo na webu, takže si jenom stáhnete a máte je tam na pořád. Takže pokud jste herní fanatici na mobilu jako já, tak aplikaci Gamey vřele doporučuji. Já myslím, že bychom si tady nějakou tu hru mohli přímo ukázat. Teď třeba hraju úplnou klasiku, nostalgickou hru jak blázen Had, který byl dřív na 33 desítku, a schválně, jaký skore dokážu udělat. Moje skore je 14, což není úplně nejlepší, ale dá se to. Určitě poznáte další kultovní hru, nemusíme ani představovat. Pojď mi do řady. Jak vidíte, je z čeho vybírat a tahle aplikace je zcela zdarma a nemusíte tam platit ani žádný mikrotransakce. Databáze těch a dalších her se pravidelně obměňuje. Já vidím, že na tomhle strávím opravdu hodně času. Když je tak napadá, tak jelikož je tady tolik různých variací her, tak se už nikdy nebudu nudit ve vlaku. Ani když pojedu na YouTubering do Prahy společně s Očkem. To by bylo ode mě pro tenhle díl dotykáče všechno. A na starší díly dotykáče se můžete podívat na mém YouTube kanále, případně každý úterý nebo neděli na Očku. Mějte se krásně, užijte si den, teď už se nebudete nudit a ahoj!